Mazlíci nebo krystaly. Trutnovské ulice opět oživila umělecká díla. Centrum současného umění EPO 1 ve spolupráci s městem odstartovalo projekt Sochy v ulicích, který po menší pauze navazuje na tradici Galerie města Trutnova. Ve finále budou vlastně od 4 autorů, ale aktuálně jsou nainstalované od 3 autorů. Neříkám záměrně počet soch, protože jich je vlastně víc než autorů. Je to Axis Mundi od Dáši Schubertové, potom od Michala Trpáka Mazlíci, ti jsou na více místech, a před autostylem je nákup vozu od Lukáše Wagnera. Já jsem pro tento ročník vybíral věci, které jsou srozumitelné. Existuje spousta jako soch, které jsou lidem trošku vzdálenější. Je správné poděkovat Městské galerii Trutnov za to, že před časem s touhle myšlenkou přišla, a galerie EPO 1 teď převzala štafetu a pokračuje v téhle krásné akci dál. Já mám radost, že trutnovské kulturní léto nemá jenom koncerty, ale že je tady i tahle ta část s výtvarnými díly. Po městě jsou také nově rozmístěné informační tabule s mapkou a umístěním soch. Umělecká díla ve veřejném prostoru obecně vyvolávají emoce, a to díky tomu, že jsou všem na očích. Myslím si, že je dobré, aby se lidi setkávali s uměním i ve veřejném prostoru, mimo klasickou galerii, ale ty sochy, to umění ve městě vlastně testuje i naši toleranci vůči jako uměleckým projevům a vlastně nějakým způsobem přeneseně i mezi náma všema, protože tolerance je potřeba pro tenhle svět. Mazlíci a Axis Mundi budou ulice Trutnova zdobit rok. Plastika nákup vozu Lukáše Wagnera zůstane před trutnovským autostylem nastálo. Stejně tak socha, která se v září umístí na kruhový objezd na Pražské ulici od autorky Veroniky Psotkové a ponese název Jízda. Stejně jako aktuální výstava v EPU.